Čau lidi, dneska jsme tady s Honzikem a Tačkou. Honzíku, dneska si zkusíš řídit ty auto, jo? Tak jo, hlavně nenabourej. Doprava. A zase doprava, jo? Doleva. A zase doleva. Doprava, jo, zase. Honzíku, ty jsi naboural! Ach jo. To je fakt blbý, teďka to celý platím já. Tak jdem Honzíku koupit nový auto. Dobrý den. Dobrý den. Tak, chcete s něčím poradit? Jo, my bychom chtěli, prosím vás, já jsem naboural auto a já potřebuju nové, tak doporučíte mi nějaký? Jo, doporučím. Tak jo, můžeme se jít na to podívat. Tak jo, pane, pojďte se na to podívat, jo? Tak jo, chcete tady tohle? Ne, toto se nám nelíbí. Tak co, může být toto auto? Jo, to je hezký docela. Tak jo, toto si vezmem. Tak, auto vám vychází na 7 milionů. Chcete ho teda? Ano, chceme, tak jo. Tam prosím 7 milionů. Tak můžete si to teda odvést, to auto. Tak jo, nashledanou, naschle. Tak a už jsme doma, Honzíku. Honzíku, stáváme, jedeme na tu zmrzlinu. Juhu. Ježíši, kdo nám propíchal pneumatiky? Jdu hned volat policii. Dobrý den, dobrý den. Nám někdo propíchal gumy. No dobře, tak přijede vám tam pán, jo? Dobře, tak jo, vyčešíte to na místě, jo? Naschledanou, naschle.
Dobrý den, přijeli jsme na oznámení na propíchané pneumatiky. Vidím, že jsou propíchané všechny 4. Takže to sepíšeme a najdeme, kdo to udělal.